Tak já ti řeknu takovou repliku jednu moji, jo, a zkusíš ji po mně potom, jo? Dobré. Je to v češtině, bude to trošku obtížnější, ale zkusíš to, jo? A komu tím prospějete? V druhé straně? Dej to. Nože? No. Uško. A komu tím prospějete? V druhé straně? Ne, počkej, tak moment, musíme česky, jako, jo, jako... Tím. Ne tým, jo. Tím. Jsi trošku za Babiše, tohle ne, jako.